Česká filharmonie pod taktovkou deváťáka. Mimořádně nadaný klavírista Matyáš Novák zažil dirigentskou premiéru díky projektu, který propaguje klasickou hudbu mezi dětmi. Je to hodně málo, dvě. Odpoledne po škole chodil po obchodech doma v Hradci a scháněl taktovku. Tak si asi vezmu tohle. Za pár hodin s ní už Matyáš Novák stál na zkoušce před Českou filharmonií. Matyáš diriguje tak asi 14 dní. Dneska je to první den, co má dokonce vlastní taktovku. Matyáš Novák se v roli dirigenta České filharmonie představí během 7 koncertů tady v Rudolfino. Spolu s dalšími dětskými talenty, houslistou Prokopem Hodinou na pozici koncertního mistra a klavíristkou Kristýnou Ajvazian v programu pro školáky. Cílem je nejenom tu hudbu nějak přiblížit dětem, ale přiblížit jim život v orchestru, to, jak ta hudba vzniká. Matyáš diriguje po vzoru Václava Talicha 15. slovanský tanec Antonína Dvořáka. Dirigovat poprvé orchestr a hnedka Českou filharmonii, to je samozřejmě dost nepopsatelný pocit.